aspoň ruská trojka na jednici zatím. Lario Lino si odchytím později. Trojčata, protože jak jezdili dvanáctky, tak tam na konečného náměstí až po Brohovu je jedna kolejka v Kalifornii, takže tam aby nemohli jezdit. Tady nefakt. Nejka. Ta výhybka dneska vůbec nesvítí. Blokování, nepříjemné. Dneska od rána tady blbne. Že se nelehne vůbec, jo? Jo. Musí. Se to dá pěkně. Dobrá práce, tak. Tady se nestačil tu výjimku představit. Protože by to blokoval. Pochvala.